just survive the fire. Je dobrý, že tady třeba není Oskar, když se dneska točí jeho videoklip. To je můj videoklip. Kůj. Lepší než s vodou. Buranstvo. Raz zase čekáme na pana Oskara. Vždy hovorí, že to bude prvý, ale není to prvý. Nikdy. Raz ma nechal v Brne len tak. Budem to hovoriť do konca života, túto storku, lebo ho nenávidím za to. Ale on príde, niekedy. Je to jeho klip, takže musím. Andar môj. Kámo, tam je takový vedro v tady tomu levo, ne? Čau, dobré. Na tom nic, tak se mi to líbí. Čiho jsem zkáž, dar, dar, díky se mi Čau, Lukáš, ahoj, čau, čau. No. Tebe znám. Dar. Kámo, já prostě nevidím, ne. Jo, jede bus, nasednu, teď si domyslím to číslo, ne, protože ho prostě nevidím rozmazaný. A jíž sedím, jede to dobře, super, a najednou bus se dělá. Já na to nervy. Tak proč nejedeš autem? Já nemám auto. Takže... Někdy úplně smutný z toho, ne? Pod fokus dream, já. Jsem si vybral studio místo auta. Vypadám jako kocel. Takovou trbu už nikdy neudělám, asi jsem vzal ledovej ten Lipton. S tím kratovem, to bylo strašně. Troubles. Kurva! Kurva! Pičo! Kurva! Kurva. Jak je spokojený. Já jsem, vyhrál jsem to. Čestně, dvakrát. To kluci. Tak by mohlo zavřít někdo, kámo, který si byl. Kámo, kosa ty vole. Kurva. Jdem se, ne. Kolem Ivanovic. Tady je legendary Danilo. Danilo je nervózní, takže nemluví. To je jeho klip, takže... Kop. Všude mi psy, strápený, jako můj ksich. Krásná hodina cesty za námi. Zastávka na Chcaní, kterou jsem zorganizoval jako celý tenhle výlet. Ještě jsme borci, že se dá zastavit kdekoliv a kdykoliv. Skvělý tričko, vole, jsme ale... Kámo, já jsem mu říkal, že mu to... Poctivá příprava, dělal jsem toasty. Děkujem. Čurací pauza číslo 2. Oskar značkové území. 21 minut do cíle. Zeptejte se Danka, vole, co si myslí o Oskarové mikině. Že vypadá, jak by ho zobral z Halloweenového shopu. A víte, co mu povedal já? Já mám Halloween celý rok. To jde, hraj. A tak to nějaká. Vyhrál jsem. Já i tam do píče. Dáme zastávku 2 minuty, poběží časomíra a já stihnu koupit desperáda a přiběhnu zpátky. Což to bude dělat 2 minuty. Dostanu pokuty. 3, 2, 1, teď. To je napínavý. Má 30 vteřin. Je tu. Kolik? Minuta 30. To je blázen. No, počumíš co? Minuta 45, tak to jsem nečekal. Proč sám jde sám? Vyřízeno, můžeme vyjet nahoru. Tak jo, jsme na místě. Začíná akce vyskládat všechno z auta, což nám zabere nějakou chvíli. Tohle je náš dnešní setup. Všechno jsem sponzoroval já ze své kapsy. To je zátečné filmy. Albo rychlý prachy. Hele, samé, ale já to možná udělám tak, že vynesu ten... Wow, to je drsný jak svině. Těžký, to je jak svině. Všechno? Aha. Ty jedeme za spotu, jo? Dá se. Já mám halucinace, tam viděl mají průchod. Musím k tomu očnímu, fakt nic nevidím. Co říkáš ti nejvěr na kostel? Popíče. Protože dvakrát kopnu je to dole, že? Uka. No, máme na svícení ten kostel. Čekej. Díky, dneska už nic neuvidím. Svak. A nejdůležitější před kamerou, třetí zůstal důležitý za kamerou, tak se na to říkáš na kostelík. Je to velmi pěkné, velmi taký gotický štýl. Každopádně se bude dít teď, chystá se kapela, začneme teda synchrem, pak se budou točit sloky a pak nějaký storyline. Máme na to zhruba 4 hodiny, takže je to jakoby fast, takže uvidíme, co stihne. Musí se to stihnout, protože zítra sem nejedem a paní řekla, že chce jít zpět domů, takže... Musíme trošku jako zrychlit. Doneseš, vole, pod ty bicí nějaký náhrobek, že se jmenuje, nebo něco. Ty máš taky kouřovou? Běžte makat. Tak sam
vole chystá. Tak mu bych pomoct. Pojedeme jako nějaký kameraman. Jsi třetí kameraman, máš na starosti foťák. Mi nikdo ani nedal ještě. No dostaneš ho. Běž se ho zeptat, jestli chce pomoct. Ale vypadá, že to zvládá docela. Jachime, to si děláte prdeloši. Vy tady nic neděláte. Pracu na morálka. Jdem pro kámen. Jako reálně, abych něco takového chtěl třeba bydlet. Až umřu, tak takovouhle kryptu chci. Ale já teda chci, abych až umřu, jestli umřu mladý, tak si aby mě kluci pálili, zabalili a vyhulili. To je jako moje přání. Chci, by jsem někomu povedal, že jsem vyfajčil Oscara, ale... Odhážu, tohle vemem, no. Good? Jo, jo, dobrý, kámo. Vy nikdo nepracujete normálně. A já jsem všechno hotový. Jo? Jsem donesl fukár. Parostroj, ty vole. Pamatuješ na fukár jsem u mě na prvním klipu? Fukár. Na down. Legendary. No, legendary shit. To tenkrát ze Spoonem. Rest in peace, Spoon. Ať je ti země lehká. Vzpomínáme na to. A věříme v comeback. Je tak. Je tak. Samuel moc ne, ale mě srdcaři, víš? Wow. Wow. Jakou zbraň si pořídil Samuel, ne? Po tři měsíce netočili, protože měl vlastní zakázky a Borec dojde a má kameru třeba třikrát větší. Má tam display, větší než tady ten klacek pomalu. A... Brašku, tu stranu už nepodkládej, tady víš, tady tu druhou potřeba. Jako teď už se to podle mě vyrovnalo do roviny minimálně. Rovinou bych to úplně nenazval, ale... Lepší. Dva centiáčky. No. No. Stej z Borky, jak domeč z karet, vole. Kdy se ti v životě poštěstí, že si můžeš zahrát na bicí v kostele? Ne, ale kámo, jakoby... Ale, prosím, nevystupovat. Něco, Samko. To prostě. Oh. Je toho moc. Možná jako na všetci, no buďte mám taky to outfit, že budu prostě v kabátu na Leoše Mareše. Na Broadway, tady přehaz. Ne, mě se to tak nelíbí. Pak tady mám, teda jenom takhle bundu, jo, říkáš. Pak mám další outfit. Takhle a ty... Nevypěrej to. Tady. Bude se mnoho. Nikdy jsi mi nechyběla. Ty jsi na jaký Magdeho fikleně už jo? Ty jsi měl příklad, vole. Borec, vole, má celý Oscar v šatní, vole. Jak mu to sluší? Bano, co? Blbý? Hej, vypadá to, jaký máš toto na bradavkách piercing. Vlastně. To asi není dobrý, a pane, co vyhovorí? Máš tu na něj. Ale udělá to takový. A teďka to světlo dejdu pryč. A kdybychom tam dali jenom ty spoonovky, to takhle a schovali je dolů, jenomže by svítili takhle nahoru, aby vyšlo vidět. Co, pane režisére, to cítíte? Doufám, že do 10 minut bychom mohli začít točit, jenom testujeme naše možnosti. Nikdy si nebyl. Ne, šťourála v oku. Cítě mi tě po svém boku. Brečí. Máte co? Já se nevidím. Dobrý, bro. Já takže fakt se cítím zlezat, když povím nadávku, vypím. Musíme to vypívat, ale víš, kolik nám lidi bude nadávat, že nadáváme v kostele? Dobro, je půl, měli jsme asi natáčet. Ven, je tam vzadu zásuvka, takhle, že bych to točil na ten vibe. Určitě. Viličku, dám. Kurna prostata, vole. Dobrej, vole, humbuk. Ještě jsme to řešili. Ale nevyřešili. Má také oj, nohy v tomto sprint hore, ťahať, váhy, všetko. Za mě je to dobrý, kámo. Tady tohle si nechromu, to mám třeba ještě 6x. Pak natočíš kluky, blízko na mě a pak jdeme na oko. Br, br. No. Je to celkom dobré. Není to až taky strašné. Mohlo byť horší. Napríklad sme mohli zapáliť ten kostol. Za mě to je super takhle. Synchro, takhle má vypadá, rokový synchro, vole. Režisér, vole. Dano, chval to. Za mě to je úplně v pohodě jako. Já to nepotřebuji nic. Asi, a za mě je to rydla. Ale jsou tam dvě, takže bych to dal ještě 6x. Kdyby to bylo možný, jakoby ne, že by mi tam ty brady vadily, ale trošku mi tam vadí. No jo, všechny tady, na všechny tady křičím, ale je to potřeba nějak zorganizovat. No, ještě jednou, Elko, se bude líp tvářit. A pojď, Jachime, přijď se do toho. Jachim, pořádně Jachim. Jachim! Jachim!
Kamo, počkej, Elko. Ty jenom bubnuj stínově. Ne, ale jak jsi včera povedal, že tě zohnali včera, tak já tomu začínám věřit, že jsi nerobil pravdu. Pořádně na paty a prostě jeď, vole, tu kytaru. Vem mu kytaru, jo? A jedu, vole. Nikdy jsi mi nechyběla. Chápeš, jak to myslím? Ano. Potřebuju tebe a objekty, 35, sami. Kukut, předložovačky všade. Jaj? Ale je to strašně taká cool lokace, že ne každému se to podarí vybavit. To je velmi nebezpečný případ. Jo, takhle, dívej se do té zdi, klidně. Kliči, ale víš, to bylo... Ne, to... No, dotočili jsme zrovna synchro a Samík má trable, že si není úplně jistý, jaký záběr chce použít. Tlačí nás čas, máme 2 hodiny, pak nás vyšupou z kostela, takže to je zvědavé, co se bude dít, jako. Teď jako začíná ta cinematografie, no, kdy Samuel se má ukázat, jaký to je vlastně režisér, jo. Tomu dal nějaký nápady, řekl, že ho pletu. Asi mu za chvíli vyrvu tu kameru, jako. No já mu to vyrvu, řeknu, běž prostě na bok, pouštěj hudbu a já natočím to sám asi brzo. Já se tak tomu jako směřuje, no. Ne. Franda. Pojď sem, baptizmaj. Čekaj, to musíme udělat znova, jsme si nepinkli, že jo? Ty vole. Pierce, bro. Já už nemám. Kámo, extrém. Alebo... Tady tenhle, tam na tom druhým jde jako méně vidět. Ten se mi páči možná více. No, já už se na to připravujem, to je... Praš tam po piči, jo. To je dobré, to je dobré. Tak jo, si pouštěj, dáme to 3x, 4x možná. Minuta 20. Dáme snídá. Počkej, čo? Jaj? Počkej, já jdem ještě natačat? Okay, tak in that case. V počasí venku je tak -1, chčí je tam jak blázen. Vem si, že za hodinu se zatmí a v tomhle my pojedeme domů. Už teď se bojím o svůj život, protože na šoufa Samuel Oliár. Já se začnu věřit. A pak ještě potřeba udělat to, jak se ty předáváš, točíš nebo něco. Jenom takhle prostě, vole, a aby si takhle prostě prošel, víš co, abych takhle jako seděl a koukal na to. Je tady oni, že mám 30 minut, tak jako začít. Dělej, tak na to. Kámo, protože... Poslanec, vy tomu vůbec nerozuměte, vy jebnutý češkově, ale... Pohodně. Bude to všechno natočený a pak tam bude moje sloka, tam bude prázdno. Trošku to nasvětí, yes? Všichni! Odběr a mob. Všichni odběr a mob, protože Bůh to tak chtěl. Narodili jsme se proto, aby jsme žili. Smrtí to nekončí. Smrtí to začíná. Blaho! Vincent! Vymítač! To je Boží dar duši. Duch svatý v těle. Oskar, kluuuut! Hej, Oskar, jdeš do prdele, fakt. Vypadni, Vota. Vypadni. Stíníš, Oskar. Ty mi tam stíníš, Oskar. Ti do prdele, stíníš mi v záběru. Vyhoště. Jsme méně křičovitě. Mhm. A naposled? Výborně. Yes, 20 minut, za 20 minut nás vyhodí. Třeba natočit moje sloky, ale snad všechno stíháme. Je to úplně na kno. Dívej, dívej, co tam dělá, jo? My tak úplně spěcháme o život, dívej na něj. Celý štáb sedí, čumí. Jo, no, já jsem si teď sedl. Sorry. Dobré, dívej, mrdnu mu ta sloka. Jdem na to samé? Jo, dobrý, to se dá použít. Ready. Ready, v pohodě, to je dobrý. Rap! It's a rap! 6 minut před zavíračkou. We ready. We balling. Máme to všechno. Celkem jsem promrz, no. Já už jsem to čekal. Snad nebudu nemocnej třeba. Škyříme se. Dívej, kdy jsi koupil alko. Ty pošleš člověka pro víno a on ti koupí toto. Nejlevnější. Ty řekneš, kup nějaký levný a tebe koupí reálně. I am krabičák. Dáme taste test, schválně. Hele, za mě to chutná úplně stejně jako všechny ostatní vína. Dva. Čo? Hej, co to je? No. Dobrá nabitej, hej, chlastat. Ne, to bych v životě nepil. To pijete z regulu, že? Lepší. No, fakt? Tak to, kámo. Ne?
To je Merlot. To je taky Merlot. Ne, to je I'm Krabiča. Dani? Dani boy. Danny? Tak, nechat všechno tak, jak bylo. And we're fucking done, brother! Musíte, já řeknu, klipu. Dar! Jdete zdar! Tak musíš, že všichni tady pracovali, jo. Musím třeba nejvíc unavený. To já dám, jo, klipu. Klipu zdar! Dobrý, dobrý, myslím. Zabije například. Dar! Dar! Dostal z toho typu po vole. Nejhorší natáčení, fakt. Jestli vás někdy bude zvát I'm Oscar na natáčení, tak se na to vyserte. A Danova. Ne, Danko je fajniče. Intro, jsme tady na klipu pro I'm Oscar a tam těch tak bude. A Dano? Skladra Azura. Oh, nemám, kámo. Nemám nic už, ani sílu. Máš mě, vole. Tebe mám. A ještě co tady mám? Strongbow yes. Na dodělání. No jo, kde mám kratou? It's an art piece! Je to umělecké dílo. Klik. Co děje sobě? Vyjeli jsme a trvalo nám to celých 5 minut, než jsme si udělali první zastávku. A jdeme si koupit něco za odměnu. Nebo kluci si jdou koupit něco za odměnu a já řídím. Pro co jdeš, Osky? A já. A já. Tak to bylo. Dík. Vy jste úplně crazy, že u mě v Tesku mají figurky Funko Pop. A to je jako extrém. Teď se nemu podívat, že tady mají taky Funko Pop figur. A tady ten člověk spěchá, takže ho budu co nejvíc. My jsme dneska na lhu Funko Pop. A what? Okay, I'm buying this. Fucking Itadori Yuichi. Z Jujutsu Kaisen. Chápete to? I'm buying this. Alright? Right here. Right now. Beru dom, vole? Hej, stačí nám toto 1,5 litru vína, ne? Osky, co jsi to koupil? Tak jsem vždy na víno. Jak jsem koupil víno ve stylu. Rád zapomněl dodat, že chce pozvat celý Trutnov, nebo kde to jsme, vole. To tvrdý jak beton. Ukážu vám, jak se dělá, vole. No, vemeš, zavrtáš. Nevadí před zákazníkem, když takhle otočíš, aby neviděl. Tady ta úplně nefunguje tak, jak ty v té práci, ale... Já, je to. Na dnešní natáčení, na všechny diváky, co dneska dívaj, na zdraví. Slávu v štěstí a peníze, hlavně zdraví, přeju všem. Máme dotočeno. A náš společný klip. Prvý. Teda Oscarov. Prvý společný klip. Ty až prdel, dnes to vyklastal celý. No, ano, já sám, abstinent největší. Alkoholic. Ne, každopádně jedno asi z nejnáročnějších natáčení, jako jsme byli velice časově omezení. Samuel 4 hodiny prostě točil, kdo se nezastavil, takže Samuel, big up Samuel, dnešní natáčení. Velmi kreativně založený člověk. A když jedno z nejtěžších natáčení, tak jedno z nejkrásnějších natáčení. Chtěl. Zvládli jsme to podle mě na jednotku. Předtím jsem chtěl moc poděkovat, lebo I love you guys, a nevím, co bych jsem bez vás robil. Teda jsme po natáčení, hraje na osmutné Exactly Nation a zase dojdu domů a bude tam ticho. Ještě, že máme si toho Oscara. Co byste bez něho robili? Big up Davos, dneska výbornou práci za kamerou a nejen za kamerou, že něj se taky nesmí zapomenout. Sice nejde vidět, ale yes. On srdcem tam je. Přesně. Dano. Dano se lúčí a jde na stanici. Tak asi ahoj, brudu. Papa, brašule. Had. Ve čtvrtek. V čtvrtek se vidíme. Ve čtvrtek. A my se vidíme těž. Ve čtvrtek pokračujeme další klip. Pašaným. Pašaným do světa. Silniční výlet. Silniční výlet. Takzvaný, ty máš silniční výlet do Pezinku. A ty to jdeš do Trnavy nebo máš volno? No, dobré soli. Jo, na hrávačku máš. Čau. Už se nemůže obrýt normálně, vole. Bro, why you gotta be weird? Venušené guličky s alkovým psychtom na každé. Když nahrávám sám já, tak já jsem taky, že se opiju a tak nahrajte jako pičo. Ne, vole, nejsem teplý, vole. Reálně jsme se zavrali nic, že jsme nerobili jak... Počkej, úplně jsem nasraný, že jsme nevyjeli, vole.